Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže já vás všichni zdravím, vy co koukáte na YouTube, na videjko, vy co nejste live, po několika denní odmlce, tak je zhruba opět zpátky a pokusím se teďka zase nějakým způsobem každodenně vydávat videjka, minimálně se o to pokusím, úplně to asi nepůjde, protože maturita za rohem a tak, ale budou zase nějaký videjka. Mám rád nachytaných teďka strašně moc videí, fakt jako ranec. A dneska se podíváme na akci X a proč je to v shopu, který jsou prostě v shopu, což jsem nečekal, a jsou v shopu za úplně luxusní goldík, protože to za 8,5 tisíce goldů, akci X za 10 tisíc goldů, bundle dohromady za 17,5 tisíce goldů, což vychází na ty vole, já amatika, 8,5 tisíce goldů, ne to ne, 8750 goldů na jeden tank, a což mi přijde jako velmi v pohodě cena, protože oba to jsou jedny z nejlepších osmičkových prémiáků a dneska si řekneme, jestli za ty tanky stojí, dáme se s každým z nich dvě bitvy a taky velmi brzo můžete teda čekat video ze série nejlepší prémiáky právě na akci X, když je v shopu, kde si ten tank rozebereme úplně do extrémně podrobna. V tomhle videu si spíš jako řekneme, proč se ty blíčky vyplatí, proč se ty tanky vyplatí a úplný breakdown těch tanků, na proč to už tady je na kanále, kompletní videjko a recenze a prostě vlastně i to video v sérii nejlepší prémiáky a na akci X nás to čeká velmi brzo, takže tak. Dobrý, hele, 8,5 tisíce goldů za Progetto, získáte úplně skvělý osmičkový prémiák se zásobníkem, super osmičkový metko, pohybí, máte velmi dobrý dělo, je to auto reloader, takže podobný. Stejný styl nabíjení, jako má třeba Krán, jako má třeba Progetto, desítkový standard atd. To dílo je velmi zajímavý, 240 alfu, máte příjemný reload mezi těma nábojema, máte příjemný reload těch nábojů v tom autoreloadru, pěkný interclip, slušná pene, máte velmi pěkný goldy s kalibrovkama 272, což je fajn, stačí vám to na většinu devítek. A se skvěle pohyblivý tank s 9 stupněma deprese, ale prostě jako můj fakt velmi, velmi oblíbený tank, je to asi můj nejoblíbenější osmičkový prémiák, jakože kdyby měl zůstat jeden osmičkový prémiák ze všech, tak asi proč to by byla ta cesta. Kombinuje to pohyblivost, strašný potenciál toho zásobníku, občas dokáže potrolit, občas malilinko ta věž, případně upper plate, ale jako rozhodně se na to nedá spolíhat a vyděláváte a je to prostě zábava a jste schopný prostě ty bitvy takhle prostě mládit nemáky, takže to je moc fajn. David, díky moc krát za membra, děkuju, vítej v klubíku. Tak, akce X je společně asi s Sharkem za mě nejlepší osmičková hevina. Dobře, možná jako Emil, nejlepší osmička premium hevina, a to proto, protože tenhle ten tank má prostě všechno kromě pohyblivosti, vy máte mega dobrý dělo a triggeruje mě, že mi problikává ta hra, by the way. To proč se děje, vidíte to chat? Proč mi problikává hra každých 5 vteřin, halo? To je tak hrozně nepříjemný, mě to úplně rozpiluje strašně. Vy máte velmi, velmi dobrý armor, máte na stejný tier nebo proti sedmičkám takřka neprůstřelnou věž, která je průstřelná, ale musíte na to mít velkou pene. 10 stupňů gen deprese, rychlopalný dílo s vysokou pene, klasických 190 alfa. A máte ten armor hlavně, jako nejen že máte strašně silný upper plate a tu věž, ale vy máte i silný i boky. A boky akce X jsou známý tím, že šíleně trolí a jste schopen s tím tankem sidescrapovat jako diví, což je jako hodně fajn. A ten tank je rozhodně šíleně jako dobrý na hraní. Ten tank se docela omrzí, protože nemá, jako je fakt málo pohyblivý, má to prostě 36 maximálku, jste docela plečkojní, ale ten tank je úplně skvělý. To je lepší Action X nebo Chieftain Mark 6, proč porovnáš osmičku s desítkou, kámo?
To úplně jako nemůžeš. A rozhodně za mě, já kdybych měl nějak, nebo takhle, kdybych prostě potřeboval dva dobrý premiáky, nějaký metko heavinu, tak bych rozhodně šel do tohletoho bundlu. Protože Bůh ví, kdy zase bude nějaký takhle jako bundle s fakt dobrýma tankama v shopu. Takže rozhodně doporučuji koupit minimálně to Progetto. Pokud máte rádi jako heaviny a tak jako tady ten tank je taky rozhodně cesta. Vybavení na těch tankách vidíte, můžete se to když tak pauznout a screennout a vybavit si to podle mě. Něco málo mám na těch tankách odehraných, takže se vám tady pokusím předat nějaké svoje zkušenosti. Takže dáme asi nejdřív dvě bitvy s Progettem a pak dáme dvě bitvy s akcí X a doufám, že se mi povede vám tady ukázat aspoň nějaký trošku adekvátní play. Pokusím se nějak víc trošku komentovat ty rozhodnutí, co v té bitvě dělám. Zabudu si boostery, ať zarobím víc. A let's go. Tak tadyhle je to osmičkový matchmaking, jinak tenhle ten nag je šílený kladivo na sedmičky prostě. Vy jste schopen fakt sesekat v podstatě třeba sedmičkovýho lighta nebo metko na šest ran. Což je úplně jako s metkem. To, že máte větší alfu, že máte 240 na 90mm děle a ne 225. Byla prodej tohleto. Tak. Ono se to zdá jako jo, máte větší alfu jenom prostě o 20 třeba. Ale ono to je potom hodně poznat na high rolech. Máte vykřičník prostě 300 a prostě rolujete 270-280. Což prostě, když si dvakrát high rollnete v zásobníku, tak máte na dvě rány 500. Super. Pok, jo. Koukejte, jak se jim rychle budou odečítat ty HPčka. Prostě 700 damage na klip a čus. Vidíte? Bantlet něco bouncnul, nebo prostě věš, to je to, jak jsem říkal, že ne moc často, ale velmi občas se vám to může stát. Teda náš smasher hraje tam, kde hraje, no. A jenom doufám, že to je vtip a on to vtip není, bohužel prostě. No. Čus dramatiku, jo. Zagráme akci X. Tak, já mám tu panteru na klip, že by to chtěl ho zabít. Úplně hrozně moc bych chtěl ho zabít. No, proč je to na zádech? Já ty vole, no, musím jít dopředu asi. Bajde po druhým bouncela ta jest dvojka, to je štěstí a nic jiného štěstí, to boha. Takhle jako ten tank nebouncuje normálně. Potřeba dát ránu jednu. Kamo, já mám za sebou prostě tanky, mě doslova kempí heaviny na camper postu. Není mi schopný mi nikdo pomoct. To je jako špatný vtip tohleto, tohle hra, nebo jako, jak, nevím. Co se děje v této hře prostě? Já umřu, mě zabije teďka. Někdo mě prostě zabije. Kamo, ty naše heaviny. Jo, jako akce X je fakt jeden z těch premiáků, kde se to fakt hodně vyplatí. Ne, nic, jdem hrát prostě další. Hej. Hlavně, že má smashera. Dáme tu akce X. Kusím se vám ukázat nějaký sidescrapy, haldowny, carry potenciály, co ten tak má. Bude pok. Protože public ujde, doteď no. Doteď ušel. Nevím, jestli jsem zmínil, že v tom dražším bundlu, kde je i to Progetto, tak je v ceně i ta legendárka, tady ta jedna z těch dvou na tu akci X. Ta druhá, to Morpho, tak tomu není. Nevím, ale prostě proč by týpek vzal svýho smashera z beden a šel by kempit, prostě proč? Nevím. On si tím smasherem mohl probít tu panteru héčkem, tu 49 héčkem, to Progetto héčkem. Ale proč, jo? Když mohl sedět někde na redline a koukat, jak mu umírají teammatei. Ještě doufám, že psal třeba Team Debil, jsem tak něco. A tady teďka budu, okej. Okay.
520. Bohužel 520 je jeden z těch tanků, který prostě na vás už mají pene, no. A hlavně mi se nelíbí, kolik tady má jako voní tanků, jakože nějak hodně, ne? Kámo, co se to děje zase, proč? Hej, ne. Já nemám co hrát. Hudry. A restartnu hru, kámo, mě úplně triggeruje, jak mi to problikává, furt to je úplně na pěst. Ale nevím. Zrovna když zapnu prostě nahrávání, že se uděláme videjko, tak mám si takovýhle bitvy. No, jsem byl špatný, jsem měl potahat víc. Ach jo. Absolutně otrasné týmy. Wow. Ta kárka? Styl. Já bych třeba hrozně rád hrál nějaký tank, který by vám mohl ukázat. Třeba to Progetto. A furt mi problikává ta garáž. Co s tou hrou je? Co s tou hrou je zase dneska? To je úplně hrozný. No, to je asi skurvená hra. True. No tak co vyče, jak jste se dneska měl? Jaký máte vy názor na AkciX a na Progetto? Pokud koukáte na videjku, tak mi napište dolů do komentářů, ještě video nekončí. Ale napište mi dolů do komentářů, co si myslíte vy o AkciX a Progetto, jaký si máte zkušenosti, jestli kupujete, nekupujete. A můžeme zase pokecat o tom v komentáři klasicky. Yeah. Málo bedniček, Vega nemá peníze na servery. Nabijem na nervy, není vůbec špatný nápad. Budou zas komentáře. Zero, co to jíš? Co to jíš? Tak. Teďka prosím nějakou hezčí hru. Prosím. Jako to video nechci prostě poslat do světa s tím, že jsem měl takovýhle dvě bitvy. Jakože chci aspoň, nevím. S tím Progettem i s tou akcí X by jsem teďka chtěl nějaký jako dvě normální fakt bitvy. Třeba 3K damage aspoň. Chce to tolik prostě? A to, že máte ten autoloader, je hrozně příjemný. Nemusíte vůbec přemýšlet nad jako přebíjením klipu. Tím, že se vám ty rány nabíjí rychle. Tak nad tím fakt nemusíte tolik přemýšlet. Hold, když fakt víte, že třeba 5 až 10 vteřin nebudete moc jako střílet, tak si můžete nechat dobít ten klip, abyste měli prostě full. Nebo prostě... Jo, a ten damage output jsem dal na dvě rány, prostě v osmičkový heavině během 2,5 vteřin 500 damage. Protože to je šíleně dobrý damage dealer. Střih, já to video nechci stříhat. Protože když ho budu stříhat, v tom softwaru, ve kterém to stříhám, tak mi to kurví fucking audio. Takže, prostě one take. Fuck it. Si to když tak přeskáčou lidi. Já budu mít další videjko. No. Co to v Pantera tady, teda Pantera, Chiméra, to tu drží. Nemůžu víceméně nic teďka tady dělat. Můžu takhle. Vždycky se snažit si uškubnout jednu ránu z 200 pade. U nás bedníček na 26 nulku. Tohle, já bych na 18 bedničkách, tak to možná jako dokoupím tu 26 nulku, jakože bych otevřel těch 7 ještě, ten tank máš garantovaný.
By mě sralo do toho dát tolik a nemít tank, to bych se radši připlatil a měl ho asi. A záleží na tobě, viď, samozřejmě. No, teďka mu ten reaktivní doslova zachránil život, no. To je důvod, proč je reaktivní fakt jako zajímavý na té chiméře, já ho tam vozím taky. A je to zajímavý, no. Kámo, si tak rolujete těch 200 padek, to je hrozně příjemný. Se nabiju ještě jednu. Počkej. Potřebuji pomoc ještě. Jo, 300 vykřičníček. Pic, čus. Nabíjíš? Nabíjí. A já díky tomu, že mám autoreloader, tak nenabijím celý klip, nabiju si jenom jednu a dopnu ho. To je tak prostě hrozně super systém na tom projektu. A prostě po druhý nechám tanku jedno HPčko. A prostě všechno na tom tanku tak jako skvěle funguje, že prostě ty všechny vlastnosti zkombinované dohromady dělají z toho tanku. Opravdu. Nebo takhle. Ne nadarmo, je to můj nejoblíbenější osmičkový prémiák. Jsem měl střílet. Tak, přebiju si tu jednu, nechám se klidně trefit a klepnu toho prota. Neprobiju hečka mana. No. Lepší hra, ne? Let's go. Já si myslím, že tím jsem malilinko vykompenzoval tu první hru, co jsem si začet, aspoň trošičku. Bude to M-ko, druhá třída. No, tak, prožitko, kladivo jako prase. Dal by se říct, že Pantera horší prožito, dal by se říct, že Pantera je v některých ohledech lepší prožito. Pantera je prostě jiná. Pantera je hlavně třeba jako dvakrát větší. A Pantera je skvělý tank. A mám radši prožito. No a tady na této mapě budu král. Že prostě tyknu hill, teda hill ne mid. A na depresi a put. Zprava zleva, to budu sesekávat. Tak. Jo. A je zdrhaj. Jo. Ježiš, tento, no. Neměl, a mám to asi, aspoň z toho týpka, nice. Textury, ne, jak jsou špatný, úplně. Děkujeme, čus Martine. Hele, úplně po hodin dá úplně článek. A mám vibin. Co ty? Natáčíme videjko akorát. Pak natočíme asi ještě 3, nebo 2 určitě. Jo, Panther je super, já se upřímně fakt těším, až budem Pantheru dostovkovávat. Protože já ji nemám dostovkovanou. Já bych docela rád našel to Ferdu, to bude. Ne, Britain Panther se testuje. A to je fakt jako tank, který je vizuální po píči. Ahoj, grosy, když tak v noci, až dodělám videjka, chtěl bych ještě Gamy si dám nějakou tunu. Já ti to teda nechci slibovat. Ale dal bych, kdyby se hrál v noci, později ještě. Protože, nevím, dneska to není úplně jakože na solo day, na publiku. Teda, on to někdy je na solo day, na publiku. Spíš ne teda, ale. Ale já jsem probil tu S6 předtím, aha. Ten light má v podstatě velmi podobný dílo, jako mám já. Skoro stejný děl, jako mám já. Počkej, proč ten Ferdsek udělal tohle? Proč? Nechce ho tracknout někdo? Třeba? Já jakože nemám kalibra, abych ho trackl, no. Já nemám prostě modul damage s tím lankem. Na trošku wasted adro, nemusel jsem se ho nabíjet. Ale nevadí. Bro. Jo.
Ahoj bráško, kde ses to vzal? Co to prostě vyloup, co se prostě vyloupne Ironburn. Ironburn, budeš to mít špatný teďka. Jo, prostě, nevím, kdykoliv se dostanete s tou akcí do takovýhle situace, kdy pak můžete brolovat sedmičky, tak se s váma neudělají vůbec nic. On light mi dává, no, tak všechno. No, třikrát mě bouncnul týpek. Hrozně kladivo tenhle tank. Tak rozhodně stojí za to, kdyby vás zajímalo víc gameplay s tímhle tankem. Tak jak jsem říkal na začátku videjka, případně, no, na začátku videjka, tak bude velmi brzo jako separátní video na Axix do série nejlepší premiáky. A určitě stojí za to se podívat, jestli nemám nějaký záznam streamu s tím tankem na YouTube, jakože mám podle mě jeden. Kdyby vás zajímalo víc gameplay. Kámo, no. Otravnej s tím lightem, strašně moc otravnej, šíleně moc prostě. Říká, by to chtělo něco sfarmit. Jo, yeah, track. Já mám DPMko teďka na něj. 153 roll, jebe, měla skoro 200. Je to kladivo ta Axix, úplně obrovská. No, takže 3,5, takže já si myslím, že na to, jak špatný ty první dvě hry byly, tak ty dvě teďka trošku to vykompenzuje. Myslím si, že pěkná ukázka těch tanků. Ještě jednou závěrem. A pokud chcete koupit, rozhodně fakt doporučuju. Kámo, kupte si Projeta. Ať se nemusíte trápit se super pershingama, takovýhlema hovnama prostě. Kupte si dobrý tank. Když už konečně jsou v shopu dobrý tanky, tak si kupte dobrý tanky. Takže tak. Je to worth, za mě rozhodně worth. Tak jo, to bylo všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám líbilo. Pardon, jsem pár dní jsem videa netočil, že jsem možná vyšel trošku ze cviku. Doufám, že mi to odpustíte, když tak. A to bylo všechno pro tohleto videjko. Pokud se vám videjko líbilo, rozhodně hoďte palec nahoru. Pokud jste nový, odebírejte, ať vám neuniknou další videa streamy z mojí tvorby. Každý jeden nový videa streamy. Naučný content, můžete být lepší hráči, let's fucking go. Čekněte popis videa, všechny potřebné odkazy tam jsou. Discord, Instagram, Godlike, TouchGear, všechno, co potřebujete. My chat na streamu, co jste, pokračujeme, vy co koukáte na videjko, tak se mějte, vidíme se u nějakého dalšího. Zatím, ahoj.